Ahoj, dnes vás vezmu sebou na náš výlet do Nary a do Kyoto. Z Tokia jsme jeli Shinkansenem přesně z oblasti Shin Yokohama asi 2,5 hodiny do Kyoto. Tady v Kyoto jsme potom nasedli na takový menší vláček, který nás za přibližně 40 minut dopravil do Nary. Celá cesta je opravdu hezká, protože máte takový krásný výhled na japonský venkov. A tady už jsme dorazili do Nary. Hned z Wakuyo nádraží jsme jeli na náš hotel, bylo to asi 10 minut autem. Tohle je hotel Setter a určitě doporučuji. Opravdu nádherný v takovém přírodním stylu, pokud máte hlavně rádi, tak se vám to určitě bude líbit. My jsme první noc měli tento pokoj a potom nás přesunuli další noc do jiného, protože jsem to zabukovala trošku později. Tenhle měl takový hezký výhled do vnitrobloku a potom jsme vyrazili na procházku. I když teda pršelo hned ten první den, tak jsme nechtěli moc marnit čas, protože přece jenom jsme tam nestrávili úplně tak dlouhou dobu, jako bych chtěla. Pojďme si něco říct o Naře. Nara je historicky první hlavní město Japonska, založené v roce 710 za vlády císaře Kanmu. Jedná se o místo s druhým největším počtem památek zapsaných na seznamu světového dědictví UNESCO v celém Japonsku. Centrem samotného města je rozlehlý park, který se nazývá Nara. Má 526 hektarů a právě v tomto parku se nachází většina cenných chrámů a svatyní. Celý ten park je úžasný a obohacený o to, že tam chodí volně tito jelínci, kteří se nazývají jelínci Shika. Mají přezdívku poslové bohu a jsou ochočení, dají se krmit z ruky. Jsou také velmi slušně vychovaní a můžete si u hodně z nich všimnout, že se vám pokloní, ať to už před tím, než jim dáte sušenku, nebo potom. V celém parku nebo na různých místech v tom parku se prodávají takové jak kdyby sušenky, takové kolečka, takže určitě nekrmit ničím jiným, jenom opravdu tím, co tam prodávají. Protože to počasí opravdu se dvěma dětma nebylo ideální na procházky velké, tak jsme hned potom parku skončili na večeři. Tady máme okonomiyaki. Je to takový typický street food v Japonsku. Říká se tomu někdy japonská pizza nebo palačinka, ale nemá to nic s tím bez společného, protože okonomiyaki se skládá ze zelí, z vajíčka a ze zeleniny. Okonomi znamená, co máš rád, a jaki znamená grilované nebo opečené, ale potom vlastně kromě té pevné kostry základních surovin už si tam potom můžete přidat, co chcete, maso nebo nějaké mořské plody a tak dále. Tady už jdeme zpět na náš hotel a potom, co holky usly, tak jsem si zašla do jejich knihovny s takovou posluchárnou a tím, jak venku pršelo, tak to bylo úplně úžasný, takový poklidný večer, kdy jsem si tam jenom seděla, četla, poslouchala hudbu a dívala se ven do deště. Druhý den nám začíná snídaní v japonském stylu. Byla tam ryba, salát, misopolévka, vaječná rolka, tyhle onigiri, grilovaná rýže a mohli jsme se vybrat. Měli jsme tam s tuňákem, s lososem a s mořskou řasou. No a dnes už bylo něco lepší počasí, tak jsme hned po snídani vyrazili, ať toho prozkoumáme ještě co nejvíce. Zase jsme procházeli tím parkem.
Babička Olivice koupila tuhle kabelku s jelínkem, takže Olivika byla nadšená. Parkem asi za 10 minut jsme došli do chrámu Todaiji, který pochází z roku 752. Celý výlet nám zpříjemňovaly nádherné sakury, které zrovna rozkvetly, takže ty jednotlivé místa dostaly ještě takový o něco hezčí vzhled. Světovým unikátem tohoto chrámu Todaiji je bronzová socha Buddhy, která se nachází uvnitř chrámu. Díky 16-metrové výšce se jedná o nejvyšší bronzovou sochu světa. Protože já ráda sbírám tyhle Goshuin známky, tak jsem si nechala jeden i v tomto chrámu. Každý chrám má své specifické a za poplatek přibližně 500 jenů, někdy 1000 jenů si můžete v každém chrámu odnést na památku. V parku jsme také narazili na tenhle stánek s pečenými sladkými brambory. Kdo víte, kdo už viděl nějaké mé videa, tak já tyto brambory miluju. Tady jsme si prošli další část městečka a zakotvili jsme v téhle krásné roztomilé kavárně, zase s tématikou jelínků a jahod. Tady už jsme opět zpět na hotelu, přemístili nás tedy do toho nového pokoje. Tenhle pokoj byl takový prostornější, včetně koupelny větší a výhled byl taky jiný. Výhled byl přímo na takovéto malinké centrum, bych to nazvala, s krásným takovým jezírkem. Na recepci dali holkám taky origami jelínka, což bylo roztomilé. No a tenhle výhled večer byl opravdu nádherný. Protože se mi s holkama úplně nechtělo pouštět do nějakých větších výletů a větších prozkoumávání Nary, tak jsme zůstali v podstatě jenom v okolí toho parku, kde stejně holkám se asi nejvíc líbilo i mně upřímně, protože to bylo opravdu úžasný být obklopený těmi jelínky. Nicméně tenhle poslední den jsme prozkoumali jako další část parku, kterou jsme ještě nestihli, a tady byl nádherný výhled na tyto sakury. Kdybych neměla holky nebo byla jen s Olivíkou, tak bych určitě toho využila a více procestovala tu Naru. Měla jsem, nebo mám na Google mapách uložené plno míst, trošku vzdálenějších, ale tím, že si ještě úplně netroufám takhle s oběma holkama, hlavně mít Estelku pořád jako v kočárku, se mi úplně nechce. Chci, ať se co nejvíc pohybuje, ať má prostor k lezení, takže jsem v tom taková trošku limitovaná. Ale to nevadí, já se ještě toho cestování užiju určitě hodně. Teďko jsem hlavně ráda, že aspoň něco můžeme vidět, můžeme spolu cestovat a snažím se to brát tak jako pozitivně, že nevadí, že neuvidím všechno. I když mě to upřímně trošku frustruje. Tím totiž, jak vždycky najdu něco na Google mapách a hrozně ráda bych se všude podívala, ale vím, že to nejde. No a tady už jedeme tím stejným vláčkem zpět do Kyoto. Z
jsem moc ráda, že se nám podařilo vjet z Tokia zrovna v tomhle období a vidět ty sakury i někde jinde než v Tokiu, a hlavně naposledy, kdy jsem byla v Kyotu, tak je asi 5 let zpět, takže bylo takový příjemný se podívat zpět a taky navštívit nějaké nové místa. Protože jsem tenhle výlet chtěla brát tak poklidně, nechtěla jsem být úplně v centru dění a v ruchu hodně turistů, tak jsem nám zabukovala hotel tak jako na samotě, bych řekla. Takže tady jedeme z vlakového nádraží taxíkem. Trvala ta cesta snad 25 minut, takže nevím, jestli příště bych si znovu tenhle hotel objednala. Bylo to hezký jakoby takhle na takové samotce, ale s holkama možná příště by bylo lepší zůstat více někde v centru. Nicméně ten hotel byl moc krásný, jmenuje se Moxa, měl takovou krásnou japonskou zen zahradu. Pokoj byl taky moc hezký, prostorný. Po check-inu jsme se šli projít okolím, 5 minut od hotelu je také lanovka, která vás může vyvést až na nějakou horu, teď úplně nevím to jméno, ale my jsme tam tentokrát nejeli. Druhý den vyrážíme prozkoumat nějaké oblasti v Kyotu a první zastávkou je jeden chrám, který jsem si zase uložila na Google mapách. Tenhle chrám se jmenuje Enkoji a byl překrásný. Tenhle chrám byl kousek od našeho hotelu a teďko my jdeme na autobus, abychom jeli do centra Kyota. No a dalším místem, který jsem měla už dlouho uložený na Google mapách, je tahle, dalo by se říct, cukrárna. Respektive je to takové bonsai květinářství a oni tam vyrábí tematické zmrzliny. Základem je vanilková zmrzlina a na to potom zdobí květiny pomocí fazolové pasty. K téhle jarní sakurové ještě dávali také tyhle moči na špejly a bylo to výborné. Olivíce teda vůbec nechutnaly ty květiny. Mně to vůbec nevadilo po ní dojíst, protože mě naopak to opravdu moc chutnalo. Je to taková sladká fazolová pasta. Není to úplně přeslazené, tak akorát. Potom se jdeme projít do další části Kyota a upřímně jsem byla překvapená, kolik turistů tady bylo. Já jsem asi úplně nečekala
Možná je to tím, že v Tokiu se to tak nějak jako rozprostře tím, jak je Tokio velké, ale tady v Kyotu přece jenom jsem měla pocit, že ani nejsem v Japonsku, fakt jsem viděla možná i více turistů než samotných Japonců, což jsem dlouho nezažila, hlavně teda na zastávce, tam bylo šíleně moc turistů a obrovské fronty na taxíky. Tady už jsme v oblasti zvané Gion, je to asi taková nejznámější část Kyota, hlavně proto, že tam můžete vidět hodně žen v kimonech a přímo samotných gejš. V téhle oblasti Shirakawa Canal, pořád v tom Gionu, jsme si také půjčili kimona a bylo to opravdu překrásné vidět ty sakury. Protože jsme měli ty kimona půjčené až do druhého dne, tak jsme s nimi jeli i na hotel a na recepci byli z toho nadšení a ptali se mě, jestli si mě můžou vyfotit a tím, že tam měli takovou krásnou zahradu, tak si myslím, že se ty fotky celkem i povedly. Druhý den po snídaní opět v japonském stylu jsme vyrazili opět do centra, chvíli jsme se ještě prošli a potom jsme si zašli na vegetariánský oběd. A protože byla neděle, chtěli jsme být v rozumnou dobu zpět v Tokiu, tak jsme vyrazili opět Shinkansenem kolem asi 2 odpoledne. Doufám, že jste si video užili. Děkuji za zhlédnutí.